Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pravidelného pátečního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes nevysílám z Berlína, ale udělal jsem to trošičku jinak. Vzal jsem svoje mobilní studio berlínské a přijel jsem do krásné, nebo na krásnou českou Moravu. A přijel jsem za předsedkyní spolku Tradiční rodina Ivanou Schneiderovou, kterou zdravím ve vysílání a jsem rád, že vůbec poprvé mohu vysílat s někým takhle naživo, tedy samozřejmě kromě vysílání, který mám s Vladimírem Kapalem. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Ivanko, zdravím i tebe. Ahoj Zdenku, děkuji za uvítání a srdečně zdravím všechny naše posluchače. Tak, my než se dostaneme k dnešnímu tématu, tak já jsem dneska vybral, na dnešní vysílání jsem vybral téma, které se může zdát sice zdánlivě nepodstatné v dnešní době, ale ono podstatné je, ono je velice důležité, protože samozřejmě s těmi krizemi, se kterými se my potýkáme, tak pěkně vedle nich jsou velice aktivní ty radikálně levicové neziskové organizace, mezi které samozřejmě řadíme i organizace, které jdou proti tradiční rodině a proti zájmům tradiční rodiny. Takže z toho důvodu jsem toto téma vybral na dnešek. My se příští týden budeme bavit na další z témat, které je naprosto zásadní pro Českou republiku, a to o dodávkách plynu v nadcházející zimě do České republiky, protože jak jsem již ve středečních zprávách říkal, tak německý ministr hospodářství Robert Habeck v Kataru tedy vysloveně pohořel, když se tam snažil dojednat ty objednávky, a v podstatě jednou z podmínek Arabů je, že pokud tedy si Německo bude odebírat plyn katarský, tak ho nesmí přeprodávat do jiných států Evropy. To znamená, že my budeme pěkně odstřižení. Tak, abych tady nemluvil jenom já, taky já si trošičku popovídám s Ivankou. Ivanko, když jsem nakousl to téma příštího týdne, tak nevím, jestli jsi to zaznamenala, ale náš úžasný a skvělý, to myslím samozřejmě ironicky, premiér Fiala měl mediálně oznámit, že Česká republika, nebo že boj s inflací Česká republika prohrála. A tohleto je v podstatě, já bych to nazval politickým selháním, nejenom Fialy, ale celý jeho vlády. A samozřejmě, že to bude mít obrovský dopad i na rodiny. A můžeš mi říct, jakým způsobem by třeba měla právě, no koukáš na mě tady vyjukaně, ale jakým způsobem by měla teďkon společnost reagovat na tenhle ten stav, který tady je? No, společnost už reaguje dost dlouho. A ovšem naše vláda je zcela hluchá. Takže kolikrát se opakovalo tak, aby vláda zastropovala ceny potravin, ceny energií, tak jako je to v Polsku a v Maďarsku, aby zastropovali cenu benzínu. A co tam ještě bylo? Zrušili daně. No, ano, ano. Potom by tady ta inflace nebyla taková, jaká je. Tak, dobře.
Vidíme, že v podstatě Fialová vláda je naprosto bezzubá a že nekoná v zájmu občanů, to je snad každému už úplně jasné. A každému je úplně jasné, že ta podpora této vlády, než aby mířila k občanům České republiky, tak míří spíše do zahraničí. A my se teď do zahraničí podíváme, protože zde se ve velkém podporují různé organizace, různé, řekněme, nevládní subjekty obrovskými sumami peněz, které v podstatě nemají vůbec nějaký společenský význam v těch krizích, ve kterých se zmítáme. Já jenom tady připomenu, že například příklad krásnej z Německa. Tam se v Bavorsku rozhodli, že si budou hledat jistého LGBT koordinátora pro mateřské školy. A samozřejmě, že je to všechno ta levicově liberální dekadence, která v podstatě vůbec nezná mezí. A náš premiér Fiala a vůbec celá tahle vláda je silně levicově liberálně politicky samozřejmě zaměřená. No a v době, kdy si tedy občané musí utahovat opasky a samozřejmě s finančními problémy se potýkají i obce, které prudce padají do dluhů, tak na projekty nebo řekněme na šíření politicky příjemné té prozápadní ideologie je peněz zjevně stále dostatek. Mnichovská radnice hledá sexuálně a ideologicky vhodného LGBTQ koordinátora pro mateřské školy za plat, o kterém se může obyčejnému učiteli nebo učitelce nechat jen zdát. S postupným rozšiřováním veřejné péče o děti se jaksi zvyšuje přístup i státu k dětem. To je chtěné a samozřejmě žádoucí, zatímco občan by měl mít radost z tolika pěkné rovnosti a každodenní úlevy. Jenomže to, co se ve školkách děje, co se tam děti učí a jaký workshopy se pořádají, to provozovatelé veřejných těchto zařízení pod rouchem netransparentnosti samozřejmě rádi zakrývají. Vždyť je to přeci tak krásně barevně duhové, že, Ivanko? No a vedení Mnichova tedy zřídilo stálou pozici koordinátora nebo koordinátorky LGBTQ, kdy tedy to nádherně duhově barevné, tak to bude podobně jako nyní v Mnichově. Vedení města zřídilo stálou pozici koordinátora nebo koordinátorky LGBTQ, a pozice vyžaduje mimo jiné odborné znalosti LGBTQ témat a odpovídající stav vědeckého výzkumu a také ovládání prezentačních technik. Na mnichovské radnici je především požadována odborná zkušenost na téma LGBTIQ ve vztahu k mateřským školám a znalosti pedagogiky v mateřských školách. My se samozřejmě v průběhu pořadu budeme setkávat s různými názvy, už to není jenom LGBT, ale je to LGBTIQ a já nevím co všechno. A samozřejmě jsou tím indoktrinovány děti i právě toho předškolního věku. No a správná diverzita a komplexní znalost sexuální orientace to nyní oficiálně učí přes stát předškolní děti v Mnichově, a to přímo nad hlavami jejich rodičů. Připomínám, že plat budoucího koordinátora pro tuto duhovou ideologii je minimálně 4739 euro hrubého měsíčně, což je v přepočtu zhruba 118 475 korun. Skutečně o takové výši platu si může zejména v dnešní době
těžce pracující učitel například v České republice nechat jenom zdát. Tak a Ivanko, tady samozřejmě jsou dlouhodobě velký snahy o to ovlivňovat ty děti, tu mládež. Samozřejmě děti už od útlýho věku nejlépe, touhletou duhovou ideologií. A my tady vidíme, že v podstatě se do téhle ideologie těm neziskovkám lejou obrovské peníze. Kdežto na spolky a organizace, které jsou, řekněme, pro rodině založené, tak v podstatě ty mají téměř zamezený nebo téměř vlastně úplně zakázaný, bych řekl, i přístup k financím právě například od státu. Bylo by dobré posluchačům osvětlit vlastně, odkud to financování pro tyhle ty genderový, LGBT a různý tyhle ty nesmyslný neziskovky pocházejí a co je vlastně jejich účelem. Tak co si dobře pamatuji, tak jsou to hlavně norské fondy, odkud pochází tyto peníze. A s tím jsou také financování samozřejmě neziskovky a spolky, které jsou přínosné. To nemůžeš říkat jenom pro rodiny, ale přínosné pro naši společnost, tak ty mají finanční problémy. Ty nejsou tak dotované státem. A teda koordinátor pro duhovou ideologii, ten musí mít tak specifickou, jak se to říká, kvalifikaci, že takový placi jistě zaslouží, protože to se hned tak takový člověk nenande. To musíš prostě uznat. Jo? Tradice, klasický učitel, ne, teď to je klasická výuka ve školách, ale tady to je něco speciálního. To. Jenže z tady toho, co už dlouhodobě, na co dlouhodobě upozorňujeme, tak vlastně tady to je vmasírovávání do hlavíček dětí evropských sexuálních standardů. Mm-hmm. Což je publikace z WHO a u nás samozřejmě to člověk nande na webu, kde je to v češtině přeložený a tam vlastně už dítě od narození může projevit svou sexuální identitu. Já teda nevím jak, ale oni to tam mají napsáno, jsou to určitě moc chytří lidi, když to tak propracovali. Mm-hmm. To už. Dobře, tomu zůstává samozřejmě jednomu člověku rozum stát. Já se na jednu stranu nedivím, že Rusko chce z WHO odejít, protože samozřejmě ruská strana prohlásila, že WHO je spíš nebo je k neprospěchu než k prospěchu. Takže samozřejmě i toto do toho spadá. No, ale nám se tady, Ivanko, rozjel takovej nešvar. Nevím, jestli jsi to zaregistrovala, ale i český tyhle ty LGBT neziskový organizace v posledních týdnech dost radikálně vytáhly svoje růžky, když to řeknu teda mírně, a začaly dost agresivním způsobem jít teda po různých prorodinných organizacích. A samozřejmě tady není vůbec žádným tajemstvím, že ty zárodky těch radikálně levicově ideologických organizací jsou ve Spojených státech amerických, protože my víme, že jedním z těch penězotoků je taky americká ambasáda u nás pro tyto organizace. To není nic tajného, ani oni se tím netají. A já tady mám jeden takovej, řekněme, poslední velký a velmi zmiňovaný příklad
z USA, kterýho se ale právě chytla i jedna naše, ta levicově radikální LGBT nezisková organizace. A ten se týká samozřejmě, ten se týká tedy potratů. Tohleto téma je složitý, ale v podstatě, když si to teď projdeme a popovídáme si o tom, tak zjistíme, že o ty potraty jako takové vůbec nejde. Že cílem těchto neziskových organizací je něco úplně jiného. Tak jestli dovolíš, no je. Víš, já nevím, kam směřuješ otázku, tak, a pátrám v paměti, jakým způsobem bych ti odpověděla, jo? Tak. To nemusíš mi teď na nic odpovídat, já jsem se tě na nic, Ivanko, neptal. Já ti to totiž teďkon a posluchačům na tom příkladě, který mám před sebou připravený, povím a vysvětlím a potom si to trošičku rozebereme. Protože tady se naskýtá tedy otázka, kdo jsou ti potratoví extrémisté. A zamíříme tedy do USA, kde probíhají velice radikální protesty proti extrémně katolickým soudcům v USA. Česká mainstreamová i veřejnoprávní média se postavila za levicové radikální aktivisty, požadující neomezené, nekontrolované a neregulované potraty. Jenomže těmto aktivistům o potraty vůbec nejde. Pouze zneužívají tohoto tématu k veřejné popravě konzervativních skupin, do které spadají samozřejmě i věřící lidé, samozřejmě konzervativci všichni, stejně jako to dělají i LGBT politické organizace. Skutečným důvodem vzniku a podpory těchto radikálně levicových skupin je politické oslabení a faktická likvidace konzervativního politického a občanského spektra. Ve Spojených státech amerických se odvažují útočit i na soudce Nejvyššího soudu. V návaznosti na rozhodnutí Nejvyššího soudu USA zrušit zákon o potratech, který se nazývá Roe versus Wade, zazněl prudký odpor radikálních levicových aktivistů, kteří potraty prosazují. No a kdo jsou tedy tito extrémisté? Protesty a do očí bijící hrozby proti šesti extrémně katolickým, to je v uvozovkách, soudcům Nejvyššího soudu, kteří nyní zvažují svržení zákona Roe versus Wade, včetně hlasitých demonstrací před jejich domovy, se však dali jen očekávat. A právě tohle je problém. Zastrašování členů justice, kteří by měli být chráněni před tlaky stranické politiky, je to, co by každý očekávaně odsoudil, když to vidí ve zprávách obvykle, jak se říká, v takových banánových republikách nebo u soudu z mafií. Fakt, že tyto druhy nátlakových taktik zasáhly v USA každý kout veřejného prostoru, davy u domovů starostů, policejních šéfů, soudců a nyní i soudců Nejvyššího soudu, nejsou v USA dobré pro ústavní pořádek a dá se říci, že ani pro život běžných Američanů obecně. Předseda amerického senátu dokonce soudce zastrašoval. Kdo by před 10 lety věřil, že demokratický předseda senátu Chuck Schumer by mohl směrem k soudcům prohlásit, tedy slovy, která nelze dostatečně často opakovat. Já ho odcituji. Chci ti říct, Gorsuchu, chci ti říct, Kavanaughu, že jsi způsobil hurikán. Zaplatíte daň. Nebudete vědět, co vás zasáhlo, pokud budete pokračovat v těchto hrozných rozhodnutích. Konec citátu. Gorsuch a Kavanaugh jsou právě soudci.
To proběhlo v roce 2020 a Schumer potom rychle samozřejmě se z toho chtěl vyvlíknout, kde tedy říkal do médií, neměl jsem používat slova, která jsem použil, nezazněla tak, jak jsem je zamýšlel. Jenomže to, co řekl, myslel smrtelně vážně. A aby se vyhnul rozhořčení mnoha lidí, tak se posléze snažil z vyřčeného zastrašování vycouvat. Není přitom žádným překvapením, že mnozí, kteří s ním souhlasí, se nyní rozhodli být právě tou smrští. No, Ivko, určitě si pamatuješ, když tady byly ty lockdowny a byly proti ním ty protesty, tak některé ty protesty probíhaly právě taky před, řekněme, bydlišti různých politiků a to se tedy mohl mainstream a samozřejmě i sami politici z toho úplně zbláznit. Ale když to dělají z druhé strany, tito politicky, řekněme, vhodní levicoví radikálové, tak je to ještě podporováno a to i u nás třeba jako už jenom tím, že tu podporu jim vyjadřuje třeba i Českou televizí. Myslíš si, že je to v rámci, řekněme, nějak té demokracie a nějakého pořádku v pořádku, nebo že už je to prostě tak za hranou, že by se nad tím měl i obyčejný člověk zamyslet a v podstatě dát najevo nějakým způsobem svůj nesouhlas? Tak já jsem v kontaktu s mnoha lidmi a moc dobře vím, co si myslí tato většina. Je to opravdu hluboce za hranou. Je to hluboce za hranou, protože je to dvojí metr. Vůbec není v uvozovkách ta demokracie, že každý má právo 50-50, padni komu padni, ale je tady protlačováno do společnosti to, co si má občan myslet tím správným směrem. Ano. Tak. Jako bohužel, jako potom se setkávám s mnoha zmanipulovanýma lidma, ale ti už poslouchají Českou televizi, a tam je to prostě na nich vidět. Ale když ti přijde, když se setkáš s 90-letým důchodcem, který je fantastickým způsobem prostě v obraze, tak to člověk žasne, že i v tomto věku prostě je ten člověk tak čiperný. Že se zajímá o informace, že si je vyhledá na internetu, jako klobouk dolů. Z toho mám obrovskou radost. Jo? A vůbec to není, mladí jsou hloupí, staří jsou hloupí. Ne. To je prostě část mladých je zmanipulovaná, část si vyhledává informace, to samý u starších lidí. No, ty lidi se to naučili a učí se to od nich další, koho oslovují ve svém okolí. Takže a můžu ti říct, že tato situace už naše lidi tak obrovsky štve, že už se jim ty oči otvírají a uši taky se otevírají. No, protože je to do nebe volající, to jinak nende. Na druhé straně je to dobrý, no. No, protože co by jim jinak si otevřelo? Nic, nedovedu si to představit. Dobře, tak půjdeme dál. Protestovat samozřejmě ano, ovšem zastrašovat nikoliv. Američané mají právo protestovat před vládními budovami, jako je nejvyšší soud. Například tady to zakázali, tuším, tady se nesmí před třeba ministerstvama nebo tak nějak. No, jo, ale v Americe může. Existují však federální zákony, které z dobrého důvodu zakazují konfrontaci se soudci v jejich domovech nebo čtvrtích, kde žijí. Ve Virginii se guvernér Glenn Youngkin chopil iniciativy, aby měl k dispozici státní policii na ochranu tří soudců, Barretta a zmiňovaných soudců Gorsucha a Thomase. To dělá vedoucí představitel, který věří v právní systém a nikoliv v DAF.
dnes Amerika potřebuje mnohem více osobností, jako je tato. Více osobností, které chápou, co je v sázce a že je potřeba jednat. A není to jenom Amerika, je to i Evropa. Hlavním úkolem totiž těchto radikálních levicových skupin je útok na víru, samozřejmě na církev a samozřejmě na konzervativní občany a na hlavně a zejména na občany, kteří mají jiný názor. A v podstatě se dá říci, že když to srovnáme s Čínou, tak tam člověk taky nemůže, tam je taky potlačováno náboženství, je tam potlačováno, jsou tam potlačovány samozřejmě názory, které jdou proti režimu a podobně. A v podstatě se tím vyznačují veškeré levicové totalitní systémy. A my vidíme v přímém přenosu, že už roky, a nyní je to teda, jsou čím dál tím radikálnější, tak se těmto radikálním skupinám, a to nejsou jenom ty LGBT, to byly i ty Black Lives Matters, do toho můžeme i ty klimatický zahrnout, ty Extinction Rebellion a další, že to jsou všechno skupiny, které slouží a jsou placeny i z daní občanů na to, aby v podstatě likvidovali tu opozici, tu občanskou a i politickou opozici vůči, řekněme tomuto, radikálně levicově, říká se mu liberálnímu systému. Avšak to, co se v USA nyní děje, to je více než politika zastrašování. Otevřený antikatolicismus se projevil v okamžiku, kdy unikl do psův návrh. Víkendové protesty radikálních skupin v katolických církvích, a samozřejmě se tím myslí kostely, a nepochybně jich bude přibývat, byly projevy nenávisti k víře, k skutečné víře, a nikoliv ke stranickému katolicismu Bidena a Pelosiho, kteří si zřejmě myslí, že právo žen na vlastní volbu jsou zákon, nebo jsou jen zákon a proroci. Tady se myslí zákon jako z Bible. Pojďme se tedy zeptat, kde je umírněný katolický prezident Biden, když je zastrašována americká justice a jeho vlastní církev. No on mlčí, kromě doporučení mírového zastrašování a znovu vyjadřuje svou podporu jednomu z nejradikálnějších potratových režimů na světě. Tady ale musíme říct, že 14.5., se Bílý dům konečně vyslovil proti zastrašování, což je samozřejmě vítanou změnou rétoriky Bílého domu. Pak se ale naskýtá otázka, proč ty protesty i nadále trvají. Někteří katolíci naléhají, aby se církev pokusila pochopit, proč je demonstranti nenávidí. Údajně jsou na vině, že chudým těhotným ženám neposkytli katolíci adekvátní podporu. To je samozřejmě velmi starý a velmi nesprávný argument. Církev podporuje více skupin lidí, včetně těhotných žen, než kterákoliv jiná instituce. Nenávidí je ze stejného důvodu, proč lidé nenáviděli Ježíše. Připomněl jim, co Bůh chce a to, co oni nechtějí. Většina zastánců potratu, zejména potom dneska hlavně mladých lidí, neví, co činí. Byli katechizováni někdy i nic netušícími náboženskými orgány, aby na krvavé mrzačení nemluvňat v děloze pohlíželi jako na, a to je pozor velice důležité, zdravotní péči, která podporuje rovnost žen.
Pokud je v této věci na vině církev, je to proto, že neudělala více, aby vysvětlila, proč se staví proti nejvražednějším popudům naší doby. Kombinace bezohledné sexuální aktivity s iluzí, že potrat je pouze nepatrným, volitelným zásahem. A já k tomuhle s tomu jenom dodám, že nám se to může zdát některým opravdu, řekněme, takový složitý nebo nepříjemný téma, ale například v Německu, teď jak tam nastoupila nová, já už jim říkám zelenorudá komunisticko-fašistická vláda, tak je mezi jejich prvním, právě v této oblasti, jejich prvním krokem je zrušit paragraf 219a, který zakazuje reklamu právě na potraty. A samozřejmě oni chtějí zasahovat i dále. Oni chtějí zrušit veškerý, řekněme, překážky, který jakože nechrání jenom ten plod, jo, ale chrání i ty ženy hlavně zejména, protože jsou nastaveny nějaký pravidla, že do určitý doby ta žena prostě na ten potrat jít může, pak když ta doba uplyne, tak už je to bráno jako, tak už to není bráno jako potrat a zejména ta žena prochází nějakou konzultací s lékaři a jejich návrhem a nápadem je to, že se prostě tyhle ty, řekněme, pomocný postupy zruší, no a v podstatě ta žena si může rozhodnout o tom potratu jenom přes jeden 3minutový telefonní hovor s někým, s nějakým poradcem, asi zejména opět z neziskovky, na telefonu. Což je naprosto něco neuvěřitelného, protože na jednu stranu tady chtějí LGBT neziskovky, v podstatě, aby měli možnost přicházet k dětem přes surogátní mateřství. Takže tohleto jako podporovat ano. A na druhou stranu, ale nepodporovat, ale přímo likvidovat tady ty děcka, která, řekněme, by přišla nebo přicházejí na ten svět tou přirozenou cestou, jo. A tohleto, to už jsou takový extrémy, který teda mně se vysloveně jako příčí. A nevím, jak tohle z toho by mělo jako fungovat do budoucna, ale když si vzpomenu, tak například surogátní mateřství nebo vůbec umělý oplodnění, tak je forma léčby neplodnosti, jo. A je to teda forma léčby. A tady ty potraty, tak ono jde zase o ty hesla, jo. Oni chtějí zase na druhou stranu, aby ty potraty byly uznávány jako zdravotní péče. Jo, je to prostě hra s hesly, která ale na společnost může mít a bude mít naprosto drastický dopady. A já nevím, Ivko, jestli k tomu něco máš co říct, ale určitě ty seš máma, že jo, i babička, tak by si to mohla nějakým způsobem okomentovat. Tak tady to je součást depopulace lidstva, protože už dlouhodobě se razí tato strategie. A jako člověka, jak když to čteš, tak mě z toho prostě bolí srdce a dělá se špatně. Protože je prokázáno, že pokud matka porodí dítě, takže do 18 let mají spolu takovou neviditelnou pupeční šňůru, kdy ona prostě cítí, že s tím dítětem něco není v pořádku, anebo to dítě na dálku cítí maminku. Jo, prostě byli spolu spojení pupeční šňůrou, byli spolu spojení krví a tak to funguje i na velkou vzdálenost. Můžou být na různých koncích světa a budou prostě o sobě vědět, budou se vnímat.
Tak. A když si představíš, tady to je matka a dítě. A teď surrogátní mateřství, to je úplně něco jinačího, protože tam je vajíčko, to se dá nosnici a nakonec to převezmou úplně cizí lidé, kteří s tím dítětem nemají vůbec žádné spojení. Neříkám, že nemůžou být dobrými rodiči, to neříkám, jo? Ale tady se jedná o ten neviditelný citový vztah mezi matkou a dítětem. A to je ten podstatný rozdíl, na který oni útočí, kdy dítě vlastně přijde do náruče milující mámy, která prostě cítí a vnímá, co to dítě potřebuje. A ti lidé cizí, ty se to teprve učí. A je to samozřejmě, protože ta žena v sobě to má jakýmsi prostě přírodou daný, že tady ty pudy tady existují. A jak chceš tyto pudy mateřsky naučit dva muže? Nedovedu si to nějak představit. I když jako neříkám, tátové můžou být skvělí, ale mámu prostě nikdo nenahradí. Jo? Samozřejmě, že se oni se ohání krkavčíma matkama a týranýma dětma, ale ty, které týrají své děti, to je opravdu, ano, existují, je to smutné, ale určitě je to malé procento, většinou jsou prostě milující mámy. Tak já s ním naprosto samozřejmě souhlasím a já k tomu jenom dodám, že v podstatě tady jde o jednu věc, tady jde o to prosazovat ty formy, které v podstatě z těch dětí udělají citové trosky bez kořenů, protože ty se velice snadno ovládají. A psychicky samozřejmě labilní, protože ty se ovládají ještě lépe. A je to a ty, který vlastně to, co všechno, co je navázané na tu rodinu, a nejenom citově, ale vůbec ve všech směrech, tak oni potřebují zničit a zlikvidovat. Proč? Protože rodina je nejsilnější, řekněme, prvek vůbec společnosti, nebo bývá nejsilnější. A kdežto a bývá silnější než řekněme než nějaký skupiny velký, nebo než třeba i ten stát, jo. A tohle se jim samozřejmě nelíbí, protože oni chtějí mít všechny pěkně pohromadě a chtějí všichni, aby všichni lidé tady uznávali jenom tu jedinou vládu, jedinou pravdu, jediný politický směr. A k tomu potřebují právě ty lidi nebo ty děti v podstatě už likvidovat od malička. Tak a je zajímavé, že Biden lže. Americký prezident Joe Biden totiž to tvrdí, že ten zákon, který teďkon teda proti kterému se strašně jako protestuje, takže zakazuje potraty. Jenomže ona to vůbec není pravda. A tuhle lež tu šířila i Česká televize, šířili ji i naše mainstreamové deníky a šířili ji samozřejmě i, my se k tomu hned dostaneme, ty naše liberální, levicově radikální neziskové organizace. Svým způsobem hysterie, která se nyní rozmohla, tak ukazuje, jak slepými se stali zastánci potratů. Alitův zákon, který dehonestuje Roea i Caseyho, nezakazuje potraty, ačkoliv prezident nesprávně tvrdí, a já říkám, že lže, že ano. Alito zdůraznil, že ústava není ani pro, ani proti potratům.
Proto bylo nesprávné, aby soud v Roe zrušil platnost různých státních zákonů. Státy, nikoli federální vláda, mají zákonnou pravomoc povolit, kvalifikovat nebo potrat zakázat. A my jsme se s tím setkali, už právě já jsem to říkal několikrát, ten New York, že tam prostě uzákonili ty potraty, kde v podstatě si může i v 9. měsíci. Jo, to je něco úplně šíleného. Jak jsme říkali, tak potrat není jen zdravotní péče. Toto lze nazvat jen stěží extremistickým katolickým přístupem. Kdyby Alito a soudci, kteří ho následovali, chtěli, mohli vyhlásit ústavní ochranu života v děloze. Většina zastánců potratů by tomu dala přednost, protože je to v souladu s nejlepšími právními i morálními zásadami. Nyní však, pokud závěrečný návrh obstojí, je alespoň uznatelné, že interrupce není jen zdravotní péče. O morálních otázkách lze diskutovat a rozhodovat o nich lze ve státech bez federálního zasahování. Toto dočasné řešení rozčiluje zastánce potratu, kteří by rádi vymítili myšlenku, že je o čem diskutovat. Proto extrémní zastánci potratů na Den matek protestovali v katolických kostelech. Avšak jedná se v podstatě o kompliment, protože svými protesty totiž uznávají, že církev předložila nejdůslednější a nejpřesvědčivější argumenty, proč si děti v lůně ochranu zaslouží. A my se tady, jak už jsem říkal, nesetkáváme jenom v otázce těch potratů právě s tím, že by ti levicoví radikálové rádi vymítili myšlenku, že je o čem diskutovat. Ono je to vlastně, ono se to týká vlastně úplně všech témat, který mají co dočinění s konzervatismem. Jo? A je to, jsou to i témata právě například toho LGBT, manželství pro všechny, zavádění těch, jak říkáš Ivanko, různých sexuálních standardů na školách, předčasná sexualizace dětí a tak dále a tak dále. No. A samozřejmě, že Západ, tak ten podporuje potírání svobody náboženského vyznání. Protože protikatolické protesty jsou něčím, o čem si Američané mysleli, že je v jejich zemi, která vyznává náboženský pluralismus, dávno překonáno. Takové hrozby pro náboženské instituce dnes existují pouze v absolutistických tyraniích, jako je Čína, v zemích na Blízkém východě a v Africe, kde má militantní islám svobodnou vládu, anebo v zemích, jako je papežova vlast Argentína, kde skuteční extrémisté, radikální feministické skupiny, zapalují katolické kostely, které musí být chráněny katolíky, protože policejní síly na tento úkol zkrátka a dobře nestačí. Tudíž se nabízí otázka, kdo jsou tedy v tom všem skuteční extrémisté. Ti, kteří se jakkoliv nedokonale snaží následovat, řekněme, slova Ježíše Krista, tedy milovat své nepřátele, tedy ty, kteří nevědí, co činí, a nebo jsou to ti, kteří se na veřejnosti vztekají a aby se prosadili, snaží se zastrašit ty, kteří byli zákonně dosazeni do úřadu. Amerika by se měla veškerými silami bránit jejich zastrašování, ale křesťané se za ně měli také modlit. A měli by se modlit také za nemocnou Ameriku. My jsme, určitě hodně lidí si pamatuje rok 89 a jedno, co se vyčítalo komunistům tehdy, tak bylo taky to, že potírali církev, že jí měli, že byla pod státní kontrolou a že tady byla potírána tedy svoboda vyznání a podobně. A my se v podstatě dostáváme dneska
do stavu, kdy jsou tady režimem, politickým režimem podporovány opět vlivné skupiny lidí, které v podstatě jdou opět tímto směrem. A je tady pěkně citována, jsou tu pěkně citovány ty absolutistické tyranie, jako Čína, zemí Blízkého východu a Afrika, kde má tedy silné zastoupení militantní islám. A v podstatě toto je úlohou dostat nás do takového stavu, je úlohou těchto extremistických levicových neziskových organizací. A netýká se to jenom lidí věřících nebo křesťanů, ale týká se to úplně všech, protože oni potírají, jak už jsem říkal několikrát, právě ten konzervatismus, ty konzervativní názory. A potírají vlastně i to, co je pro většinu lidí normou, normálností. A chtějí, aby jsme přijali na silu to, co prostě považujeme za nesmysl, nebo s tím nesouhlasíme, nebo na to máme jiný názor. Tak, Ivanko. Ať nemluvím jenom já. Tak. Tak bys mohla taky trošku k tomu říct, tedy, že nebo já se tě zeptám, tyhle ty aktivity, které vlastně tady od těch politických, radikálních neziskovek jdou. Setkala ty jsi se někdy osobně já vím, že jsi se setkala, vlastně můžeme říct, aby tomu každý rozuměl, se šikanou systému, když si chtěla někde třeba ne prosazovat, ale když si chtěla někde šířit myšlenky tvýho spolku, například u petičních stánků? Takovej Kaufland, nebylo tam něco? No, tak posílali mě k plotně, abych navařila. Oni netuší, že já jsem měla navažený a že jsem si právě na to udělala čas, abych mohla informovat rodiče, co se vlastně chystá na rodiny. A spousta lidí ale to pochopila a kolikrát maminky, babičky, bylo to opravdu i mladí lidi, svobodní, přišli třeba 15-letý děvčata, což člověka až mile překvapilo, že jim to prostě bylo jasný. Jo. To bylo fakticky jako krásný. Pár lidí tě odsouzilo, nechápalo prostě, proč tam seš, s jakým úmyslem, berou to furt nějaký útok na svoji radikálnost. Ale přitom tě nejsou schopni přijmout. Mm-hmm. Takový, jaký seš, ano, ty je přijímáš, ano, jako samozřejmě máte tento názor, pojďte, jako probereme to. Ovšem, to jsou pouze naučené formulky, které člověk nemá v srdci. Mm-hmm. Ale ty jsi jednou stála někde před nějakým obchoďákem a tam se jim nelíbilo, že jsi tam měla petiční stánek a přijeli tam nějak policisté a nějak se to tam řešilo. Vzpomínáš si na to? Těch petičních stánků bylo tolik, policajtů bylo tolik. Jo. Ale samozřejmě, my jsme si vždycky obhájili svoje místo, protože s petičním stánkem můžeš stát i na soukromém pozemku, který patří tomu Kauflandu, protože je to veřejně přístupné místo. Takže to jsme si samozřejmě obhájili a manažeři prostě ustoupili a my jsme tam jako mohli setrvat. A ty diskuze byly fakticky zajímavé. Ty byly zajímavé, protože lidé se ptali, a to je to nejdůležitější, co může být,
když se lidé ptají. Je spousta otázek a to jsou takové prostě živé diskuze, že to člověk musí zažít. Tak, protože to je neopakovatelný. Co člověk, tak to jinačí otázka. Setkala jsem tam se s tatínkem, který konkrétně byl v Norsku. Měl 3 děti a říkal, když jsme tam byli rok, bylo to pohoda. Po roce se norská sociálka, přesně po roce, začala zajímat. Mm-hmm. Jo? Zajímala se do té míry, že vlastně musel z toho Norska s těma dětma utíct. Byl tam pracovně. Mm-hmm. Jo? Doslova do písmene. Takže by on říkal, že byl z toho velice zděšený, že teda obrovský ponaučení. A byl rád, že se sem dostal. Mm-hmm. Ty jsi řekla jednu velice důležitou věc, na kterou já jsem narážel, že jsi si v podstatě obhájila to svý. A že v podstatě si dokázala ne jednou, ale několikrát si prostě stát za tím svým a, jak se říká, vybojovat si tu svoji pozici, která ti samozřejmě právem náleží. A tohleto, to je jediné, co nám v podstatě zbývá. To je ten návod k tomu, když se lidé ptají, no a co máme dělat, prostě se jim postavit, protože nám už nic jiného vůbec nezbývá. Jinak nás tyhle ty radikálové, a to jsou opravdu radikálové, tak nás všechny převálcují a zežerou. Tak, Ivanka tady na mě ukazuje drápy. Takže je to přesně tak. Pojďme do České republiky, protože tady radikální LGBT lobby útočí taktéž samozřejmě na konzervativní skupiny obyvatel. My teda, jak jsem říkal, tak téma potratu je jen jedním z příkladů závažného problému, kterým je absolutní likvidace konzervativně smýšlejících skupin obyvatel. Česká nezisková extrémně levicová LGBT organizace Jsme fair v minulosti tvrdila, že její agenda je pouze v rámci otázek týkající se LGBT a například se distancovala od genderových neziskových organizací. Přitom s nimi spolupořádá právě ty duhové Prague Pridey a další akce a je velmi snadno dohledatelné jejich propojení. No a co tedy mají vůbec potraty z LGBT společného? To je vcelku zajímavá otázka, protože jak jistě každý ví, tak 2 ženy ani 2 muži dítě prostě počít nemohou. Je to zkrátka biologicky vyloučené. Angažovanost LGBT organizace Jsme fair v tomto směru by se tedy mohla zdát velmi směšná. Ale není. Právě v tomto bodě nám tato politická levicově radikální organizace ukazuje, o co jim vlastně ve skutečnosti jde. Jsme fair ti využijí každou příležitost a spojenectví s radikálními skupinami. Jsme fair opět zneužila situace v zahraničí, v tomto případě USA, a připojila se k aktivismu za potraty, ačkoliv s tímto tématem nemá téměř nic společného. A to z důvodu, aby mohla opět zaútočit na prorodinné organizace, jakými jsou například Aliance pro rodinu nebo Hnutí pro život. Opět se jim nejedná o potraty jako o téma, tedy téma jako takové, ale o likvidaci svých názorových oponentů ve společnosti. Jsme fair se neštítí ani další spolupráce nebo spolupráce s dalšími levicovými radikálními uskupeními. To Jsme fair názorně ukázala v roce 2020. V březnu toho roku se měla v pražském kampusu Hybernská uskutečnit ve spolupráci s LGBT plus organizacemi
interaktivní beseda o výuce s lidskoprávní a genderovou tématikou. Hlavním bodem besedy měl být gender. Charlie, queer spolek Univerzity Karlovy, a zde si prosím všimněte, že Univerzita Karlova má svůj queer, svůj LGBT spolek, který besedu na akademické půdě spoluorganizoval, se přitom symbolicky hlásí k radikálním levicovým hnutím. Tehdy v popisu bylo uvedeno následující. Jaké otázky týkající se genderu se ve vzdělávacím systému řeší? A co homofobní nebo genderová šikana? Na interaktivní besedě se dozvíte, jak ve školách vytvářet prostředí, kde se budou žáci a žákyně bez ohledu na vlastní gender a orientaci cítit bezpečně a vítaně. Taky si vyzkoušíte několik aktivit, které je ve školách možné při výuce o lidskoprávní a genderové tématice použít, a prostor samozřejmě bude i na dotazy a konkrétní problémy z vlastní praxe. Tématem potom by vás proved a tak dále a tak dále. No, akce se měla konat ve spolupráci spolků Charlie, Queer spolek Univerzity Karlovy a spolku Výluka, všecko LGBT. No a co je vlastně ten queer? Queer je zastřešující výraz pro seskupení sexuálních menšin a také popis vznikajícího teoretického modelu, který se vyvinul z lesbických a gay studií, oni mají i studie, Ivanko, popisující sexuální orientaci, genderové identity nebo genderové vyjádření, které neodpovídá heteronormativní společnosti. To je špatné, samozřejmě. Ačkoliv je termín queer často používán jako synonymum pro gay, lesbické, bisexuální a transgender identity, může být chápán jako označení kohokoliv, kdo se z důvodu svých sexuálních praktik nebo genderového vyjadřování necítí být součástí většiny. Queer se potom stává zastřešujícím pojmem, který může být použit pro popis většiny, i když ne všech lidských sexualit. No a teď si tady poví, protože samozřejmě tato neziskovka Jsme fér brutálně zaútočila na Alianci pro rodinu a i na Hnutí pro život. A oni sami se dělají jako za ty jediný demokratický a čistý křišťálový a já nevím jaký. Tak my si po přestávce, protože budeme mít za chviličku přestávku, připomeneme, jakým způsobem se prezentovali do nynějška právě tahleta neziskovka, která tady strašně brutálně tlačí na uzákonění perverzního zákona manželství pro všechny. No a bude samozřejmě i prostor pro vaše připomínky, dotazy a návrhy na telefonním čísle 608 065 958. Takže já se na vás samozřejmě s Ivankou budu těšit a nyní si pustíme nějakou pěknou muziku a za 15 minutek se k vám opět vrátíme. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já se nejdřív musím omluvit za ten svůj úvod na začátku, protože jsem tam řekl strašnou, ale strašnou blbost. Já jsem řekl, že jsem na krásný český Moravě, což je samozřejmě nesmysl. Já jsem chtěl říct, že jsem v České republice na krásné české Moravě. Já jsem se tam do toho zamotal. Takže mě na to upozornila Ivanka, za což jí děkuju, takže se samozřejmě Moravákům omlouvám a myslel jsem to tak, jak jsem to řekl, že jsem tedy v České republice na Moravě. Tak já doufám, že mi to odpustíte. Tak, my jsme skončili samozřejmě to povídání u LGBT neziskové organizace Jsme fér. Proč je nazývám levicově
radikální organizací. Protože pokud... Aha, máme tady první telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Marek Koubaba. A, dobrý večer. Tak mě trošku napadlo. No, a připadá mi ten svět dneska trošku jakoby takovej, že když půjdete do nemocnice a bude tam jeden LGBT se zlomenou nohou, jako kdybychom se všichni museli přizpůsobit a tu nohu si zlomit taky. Jako když jsme dali někde prst. Víte, já si myslím, že lidem chybí jeden klíček a takový ten podstatný, takovýho toho základního. Mm-hmm. Tak, halo, slyším. Dokonce, jo. Ano. Tak, pojde. Je tu dokonce knížka, která je načtená v milionech kusů vydání. To snad vyšla. Prostě to je druhá nejčtenější knížka snad po Bibli. Jedná se o velký spor věků. Mm-hmm. Proto nás všechny, co zajímá tahle ta doba. Je to kniha napsaná před 100 lety. Ellen Gould Whiteovou. Ta kniha pojednává o dnešní době. Co máme dělat? Jak se chovat? Co je nutné? A jak se udržovat bez strachu? Je tam východisko z téhleté situace? Je tam ta jediná cesta? Zkuste se na to podívat od kapitoly třeba 35, kdo nerad dlouho poslouchá. Ale je to úžasně načtená knížka. Myslím, že o Takarem Brouskem. Zkuste na YouTube Velký spor věků. Mnohým se otevřou oči, no. Ale jak říkám, s tím poradným prstem, nevím, jaký na to máte názor vy, jako nemůžeme se přece přizpůsobovat celou dobu nějaký úchylný skupině lidí, jo. Ty lidi jsou skutečně nemocní, to je problém. Mm-hmm. My se, máte pravdu, my se nemůžeme přizpůsobovat, protože oni to nedovolují ani přírodní, ani biologický zákony. Ono to prostě nejde. Jo, tohleto je vysloveně čistě politicko-ideologická záležitost. Jenomže problém je ten, že oni, pokud vyhrají, a to je to, co já jsem chtěl právě říct, než vy jste zavolal, tak oni nás donutí. Oni nás donutí toto akceptovat a donutí nás i podle toho žít, protože oni nás zbaví, nás všech, našich základních práv a svobod. A k tomu oni jsou určení. A tím jsou právě velice nebezpeční. Tak, a teď jsme u té knížky. A mrkněte jenom na ten název kapitoly 35, Velký spor věků. A zjistíte, proč jsem zatelefonoval právě na tohleto téma a proč a jak to udělat, aby k tomuhletomu donucení nedošlo. Mm-hmm. Jo? No, dobře. Zkuste na to mrknout, je to podnět. Tak jo, mějte se moc hezky a tak rád vás poslouchám. Jo, děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak, to byl jeden velice zajímavý telefonát od posluchače, takže samozřejmě mu za to velice děkujeme. Já ještě jednou zopakuju název té knížky Velký spor věků a kapitola 35. Tak, není vás vůbec slyšet, natož abych vám rozuměl, Richard Moták, Hradec Králové. No, mě to tady běhá do oranžových polí všude a to mám tedy mikrofon úplně na maximum. U Ivany je to to samé, takže nevím, jak je to možné, ale nám tady i křivky ukazují všechno v pořádku. Takže netuším, jestli tam není někde na streamu třeba, který posloucháte, nějaká chybička nebo něco. Zkuste když tak přepnout stream, uvidíme. Ale jak říkám, u nás je tady všechno, u nás tady všecko nám to indikuje správně. Tak, my samozřejmě půjdeme dále, protože já jsem ještě tu neziskovku Jsme fair nepropral úplně do konce. Podíváme se, jak jsem sliboval, do té jejich historie nedávný.
LGBT organizace se například sešly v Praze pod symbolem levicově radikálních uskupení. Akce zaměřená na LGBT plus agendu se sice kvůli koronavirové krizi nekonala, za to se v sobotu 20. června, tedy v tom roce 2020, konala demonstrace pořádaná několika LGBT a feministickými organizacemi namířená proti polskému prezidentovi Andrzeji Dudovi. Akademický LGBT spolek Charlie tuto akci, která měla ve svém logu, a nyní pozor, symbol levicově extremistických uskupení, sevřenou pěst, na sociálních sítích veřejně podpořil. Na demonstraci, kde při zadržení jednoho muže potom policii začal tento mírumilovný duhový dav skandovat hesla All cops are bastards, což znamená všichni policajti jsou bastardi, vystoupil například i ředitel Prague Pride a LGBT aktivista Česlav Valek, působící i v organizaci právě zmiňovaný Jsme fair, která vede dlouhodobou kampaň za uzákonění manželství pro všechny a která je financována i z fondu multimiliardáře George Soroše. No a propojení a společné sympatie levicových radikálních skupin, jakými jsou například Antifa, s LGBT lobbystickými skupinami nejsou ojedinělé. Příznivci obou ideologických proudů se setkávají na svých akcích, kde se vzájemně podporují. Nezřídka lze shlédnout duhové vlajky dříve symbolu LGBT menšiny, dnes politicko-ideologického směru vedle vlajek radikální skupiny právě zmíněné organizace Antifa. Tak, a to je jenom jeden z takových příkladů. Ono jich bylo samozřejmě, bychom jich tu mohli jmenovat mnohem víc. Já tím mířím zpět tam, kde jsem v podstatě, co jsme říkali a co díky tedy tomu pánovi, který nám volal, posluchači, který nám volal do studia, tak jsme se k tomu i dobrali. A to, že pokud si někdo myslí, že se ho toto téma netýká a že mu může být ukradený nějaký tyhle ty LGBT a podobně, ty menšiny a tak dále, tak pozor, týká se to víc nás, než těch menšin, té široké veřejnosti, než těch menšin. Protože, jak jsem říkal, pokud tyto radikální levicové neziskovky vyhrají, tak oni si prosadí to, k čemu byli určeni. A to znamená zavřít nám pusy, řídit se podle jejich nesmyslných přání, protlačí si zákony samozřejmě na to, aby nás utlačovali a my už se proti tomu nebudeme moc vůbec nijak bránit. A není to jen otázka, řekněme, sexuality nebo otázka genderu, je to otázka například cenzury, je to otázka vůbec celého života. Tak oni... Pracovních míst. Ano, ano. Tak a Ivanko, abych nemluvil jenom já, pracovní místa a kvóty. Tak, pracovní místa a kvóty, tak o kvótách, ale pro změnu pro muže a ženy, o tom se zmiňuje už akční plán vlády, mám dojem, že v roku 2015 až 2018, tak tam je to rozepsáno, že teď už vlastně vidíme to v okolních státech, že ve Finsku, v Německu jsou na vládní pozice, na ministry, kde je to specifikum mužů, jako je armáda, dosazovány ženy. Mám nevím, že to Finsko, že tam jsou sami mladí ženský, samozřejmě bezdětný, bez nějakých velkých zkušeností. Takže hlavně dodržovat kvóty. Nejedná se vůbec o kvalifikaci,
ale o to správné nasazení a správné myšlení. A vlastně je to 2019 nebo 2020, mám dojít 2019, jak byl do Prahy dosazen, teda zvolen primátor Hřib, tak se, ten se taky tak ano, mimochodem zmínil, že by měly být kvóty na pracovištích pro tady ty LGBT skupiny. No ano, no jako to, když si zadáš, tak si to nandeš. Nevím teda v jakém poměru, jestli teda 33,3%, aby to bylo perfektně vyvážené. Takže a teď už jako to vidíme, první, když ten člověk, máte s ním setkání s takovým aktivistou, tak první, co vám vmete, že je tady toho smýšlení, tady té orientace a přitom vás to vůbec nezajímá. No, tady nejde o kvalifikaci, tady jde prostě o ideologii. O ideologii. Hmm. A Ivanko, co říkáš na to, že se do těchto z těch organizací cpou takovýhle strašný peníze? A přitom je to v době, kdy v podstatě je vlastně celá Evropa zasažená inflací, lidé musí, nebo snižuje se samozřejmě životní úroveň, ono to hlavně ještě nepřišlo, to teprve přijde, to bude asi hodně lidí překvapených, co nás čeká příští rok na jaře, jak dopadneme. A myslíš si, že by ta situace, která přijde právě v té, řekněme, v té zimě, mohla ty lidi trošičku jako probudit ten zájem o to, vlastně, kdo tady té většinové společnosti škodí, když to řeknu takhle naplno? Nemám křišťálovou kouli, abych ti to řekla, jestli to lidi probudí, ale otázka je, jestli by tito aktivisté to dělali, i když by neměli takový peníze, nebyli tak štědře placení. Jestli by to dělali třeba za poloviční příspěvky, anebo zcela zdarma. Mm-hmm. Jo? Tak, proto asi tam musí lít tolik peníze, protože zdarma by to asi nikdo nedělal, do toho nešel. Proto musí být tak nadšení, protože koho chleba jíš, toho píseň zpívej. A tady vidíš, jako koordinátor LGTB do mateřské školky, no za normální plat učitele by tam asi nikoho nesehnali. A za ty prachy, no to se jim tam přihlásí možná dostatek. Tak, vážení a milí posluchači, já zopakuju číslo do studia, protože je samozřejmě takový prostor i pro vaše dotazy, názory. 608 065 958, můžete posílat svoje dotazy prostřednictvím SMS, ale můžete samozřejmě i volat do studia, určitě se na vás těšíme. Tak, a já mám tady ještě jednu takovou zajímavost, protože tady máme, když se bavíme o těch penězích, tak výbornou záležitost z německého Saska, to je jenom jedna ze spolkových zemí Německa, a tam pro LGBT nebo na LGBT aromantické uprchlíky zemská vláda vyčlenila 427 383 eur a poukázala na tom v zemském parlamentu německá politická strana AfD. Podle parlamentní interpelace, tedy AfD v saském zemském parlamentu, obdrželo v Sasku několik sdružení a nyní jsme tady zase u těch zkratek LSBTIAQ hvězdička, celkem 427 383 eur na podporu asexuálních a aromantických uprchlíků. Takže tady vidíme krásně, jak se nám ty neziskovky, tyhle ty levicově radikální, liberální prostě prolínají.
Rozsáhlý výzkum bohužel nedokázal samozřejmě osvětlit, jaké zdravotní problémy aromantici mají a do jaké míry potřebují podporu široké veřejnosti. LGBT politické neziskové organizace si v Německu přišly na hodně velké peníze, zaplacené daňovými poplatníky, a to i právě v době vysoké inflace. Krečmerová saská vláda v současné době utrácí spousty peněz na extrémně pochybné projekty integrace žadatelů o azyl. Podle šetření německé politické strany AfD například několik sdružení právě LSBTIAQ hvězdička obdrželo celkem 427 383 eur na podporu asexuálních a aromantických uprchlíků. Komplexní výzkum bohužel nedokázal osvětlit, jaké zdravotní problémy tito aromantici mají. A mají tam další pikantnosti, třeba taková LGBT kuchařka za téměř 2 miliony korun v přepočtu. Chtěli byste více příkladů? Z radostí. V Bautznu se vyrábí mezikulturní kuchařka a mezikulturní kuchařská show za 75 619 eur, což jsou skoro 2 miliony. Na interkulturní zahradu Wizard Growth v Lipsku přiteklo ze státní pokladny 42 675 eur, něco přes pěknej milionek. Společensko-politická mluvčí poslaneckého klubu AfD Martina Jostová vysvětlila následovně. Kdyby to nebyly peníze z daní SASu, tak bych se tomuto nesmyslu od srdce zasmála. Integrace je především povinností imigrantů. V současné době je dostatek německých lidí v nouzi, a to samozřejmě i v těch českých, to je prostě v celé Evropě, kteří potřebují naší pomoc kvůli bující inflaci. Zde by byly naše peníze samozřejmě více potřeba. No a tito aromantici, tito uprchlíci aromantičtí stojí přes 4 miliony korun. Za aromantické uprchlíky mimo jiné dostává LGBT nezisková organizace Gerede e.V. 163 998 eur. LGBT nezisková organizace Lesen und Schwulenverband Sachsen dostává 95 930 eur. A LGBT nezisková organizace Rosalinde e.V. Leipzig 167 455 euro. Tak. A Ivanko, já ti dám slovo. Mně teď připadla taková myšlenka, proč se neustále propaguje tato menšina. Ona totiž háže mimikry. Tím, že je tak finančně podporovaná, a co vím, že na školách byli dokonce lidé, kteří propagovali a tvrdili o sobě, že jsou osoby tohoto ražení, a přitom nebyli. Byli, co to říkám, no, mars. Homosexuál a ten druhej normální? Heterosexuál. Tak. Ne, to dlouho. Nepoužívali. Ale pro peníze to prostě udělalo. A tím, že to neustále masírováno do médií, tak té většinové společnosti najednou připadne, že je to vlastně málem 50 na 50. No podívejte se, je tolik, oni jsou tam. A potom mají tendenci jim ustupovat. Jo? Potom samozřejmě tady ti dotyční jdou v uvozovkách po těch svých právech a prosazují zákony, protože ta většinová společnost si bude myslet, že je tady spousta. Ivanko, možná by si mohla říct teďkon, my samozřejmě v rámci spolku Tradiční rodina stále pokračujeme, tak když by se posluchači zajímalo, co,
co teďkon se vlastně dělo za aktivity, tak co by si mohla jako zdůraznit? Co za aktivity, tak vlastně už třetí rok, třikrát do roka nám vychází v novinách vždycky náš článek. Je to náklad zhruba k 1,5 milionu výtisků, který je napříč republikou Ostravsko, Olomoucko, Brněnsko, Vysočina, a kde neustále pokračujeme v informační kampani, která touto formou je pro nás nejefektivnější i finančně, protože jednak není to dáváno do schránek, lidi si to svobodně vezmou, a takže tam není na ně žádný nátlak, mohou si to přečíst, nemusí přečíst. A jako v současné době pro nás je to nejefektivnější, protože, jak se říká, tato situace, která inflace se odrazila na mnoha rodinách a sahají čím dál tím hloubějc a hloubějc do kapsy, takže my už jsme rádi, když za ten rok můžeme vydat tady tyhle ty tři články, a už to bereme pouze v tomto nákladu, protože tím oslovíme nejvíc našich spoluobčanů, nejvíc přátel. Odezvy jsou velice rychlé, kolikrát do 24 hodin, někdy i pár hodin po výjití. No a samozřejmě jak naši příznivci, tak naši oponenti nám píší. Ovšem, občas jsou to už slušné maily. Tak, jako musím je opravdu chválit, že už se drží na úzdě své emoce občas. Yeah. Ano. Takže, no a nejnovější naše aktivita je web Geopolitan, protože oba dva se dlouhodobě zajímáme o celosvětové dění, a protože byla to taková aktivita, že škoda si to nechávat pro sebe, tak už jsme to zhmotnili, vlastně nejvíc Zdenek, do webu Geopolitan, kde je vlastně všecko, co se okolo nás děje ve světě, tak se nějakým způsobem odráží na nás všech, na našich rodinách, na našich společnosti, tak aby ten obrázek byl ucelený, aby si člověk mohl srovnat informace, srovnat myšlenky, no a podle toho se taky zařídit. Dobře. Tak samozřejmě to bylo taky důležité udělat z toho důvodu, že lidé se ptali a ptají po zdrojích, a jak jsem říkal, ty zdroje nelze takhle přes rádio všechny vyjmenovávat, takže se to krásně skloubilo právě s rádiem, což teda mám radost, a kde mohu odkázat lidi právě na ty zdroje, odkud čerpám. Takže to je jenom pro vysvětlení. No a když už jsme u toho, tak představ si, že tato SMEFER, LGBT, nezisková, radikálně levicová neziskovka, tak já jsem ti dneska projížděl jejich Twitter a oni ti mě tam označili za pravicovýho radikála. No, takže oni jsou zase levicoví radikálové. No. Takže samozřejmě já už taky používám přímé a jasné názvy věcí a nebudu tady chodit neustále kolem nějaké horké kaše, co se jich tedy týče, protože oni na rozdíl ode mě se prezentují i symbolikou, jo? Kdežto já jsem nikdy žádnou pravicově radikální symboliku neukazoval, nemám jí, a v podstatě je to tak, jak to je. Jo, existuje, no, ale jako nepoužívám to, protože já se nejsem, nebo se nepovažuji za radikála. Ivanko, ještě jiná věc. Teďkon budou nějak volby, ty se na ně tady taky připravuješ. Mně se líbilo, jak se
SPD teďkon v poslední době hodně angažovalo nebo dělalo velkou práci právě v poslanecký sněmovně, když tam tedy oni 2 měsíce naléhali samozřejmě na to, aby se vláda nějakým způsobem postavila k té šílené migraci. Tady je potřeba jenom jasně a důrazně říct, že Fiala žádné řízení migrace ani nevymýšlel, ani to nevymýšlela jeho vláda. Oni to vzali 1:1 z Německa. Tak a máme tady další telefon, takže si tady dáme sluchátečko. Ivanko, klidně může. Oni to vzali. Tak halo, slyšíme se, já vás jenom poprosím, stlumte si rádio. Už to mám vyplé. Dobrý večer, Zdenečku, zdravím i vašeho hosta. Prosím vás, já když vás poslouchám, co ti blázni dělají, já, to je opravdu na pár facek. Mm-hmm. Je mi úplně puk, co si kdo dělá v soukromí, mm-hmm. ať si třeba dělá stojky na hlavě, je mi to v puk. Ale cpát nějaké takové blbosti do děcek a ještě na to cpát peníze lidí z daní, jo, tak to opravdu vyspackovat to a komu to nepomůže, tak do bláznice a skotské střiky. Jo, a jinak jsem se nepředstavila, zapletalova zlín. jsem úplně v té ráži fakt normálně naštvané, a když toto poslouchám, to není, no to je na palicu tohle. Před palicu, fakt. Yes. Já nevím, já snad ty lidi dostanou rozum a fakticky to tam budou všechno povyhazovat a prostě utnou se tady to financování tady těch neziskových přiblblých, protože jestli to půjde takhle dál, tak svět skončí, fakt snad, nevím. No. Je to děk. Je. No. Takže to je tak všechno a přeju dobrou noc. Dobře, děkujeme taky za zavolání a dobrou noc, děkujem. Tak, já bych k tomuhle tomu jenom doplnil, samozřejmě ono to není oni nejsou financováni jenom z prostředků státního rozpočtu nebo z daní lidí, oni jsou zejména financováni ze zahraničí a já bych byl proto, aby se tady uzákonilo, aby se tu uzákonil zákon, který by zakazoval a dal by, a bylo by to trestné, aby se tady politicky angažované neziskové organizace financovaly ze zahraničí. Toto je naprosto zásadní a naprosto důležité. Protože my tady posloucháme už řadu let, jak jsou tady financovány různé skupiny z Ruska a různé skupiny Putinem a jak je to vměšování a tak dále. No, kdyby to byla pravda, tak samozřejmě, že to vměšování je. Ale na druhou stranu, ti, co toto křičí, tak jim vůbec nevadí a naopak to podporují, že americká ambasáda tady podporuje právě takovýhle levicově radikální neziskový organizace finančně, že Sorosova Open Society Foundation tady ze zahraničí financuje tyto škůdce společnosti. To nikomu nevadí a to oni nepovažují za vměšování. Já považuji osobně za vměšování jakékoliv financování z jakéhokoliv jiného státu. Je mi úplně jedno, jestli je to Rusko nebo jestli je to Amerika. Já bych toto postavil tvrdě mimo zákon. Protože potom by se tu nemohlo stát to, nad čím byla právě rozhořčená i paní posluchačka, která nám teď volala,
že se tady sem v podstatě importují tyhle ty hodnoty, já bych řekl ani ne západní, ale spíš americký hodnoty, se kterými mají, jak jsem právě v té první části zmiňoval, obrovský problémy teďkon i v samotných Spojených státech amerických. A já skutečně natvrdo a otevřeně říkám, modlím se za to, aby se dostali v USA opět k moci republikáni a aby se ta situace celá opět znovu nějakým způsobem stabilizovala. Protože tento stav demokratů, liberálů a těchto mezinárodních kriminálních živlů už je prostě za hranou a je opravdu nejvyšší čas. Ivanko, chceš k tomu něco říct? Já bych k tomu dodala. No, v současné situaci prosazovat tento zákon při skvadře, která nám vládne, bych řekla, že je to de facto nemožné. Mm-hmm. Tak, víme, co si tam odhlasují a co protlačí, že? Ale můžu tě mírně potěšit, protože už se na tom, bych řekla, možná pracuje. Jo, to je ale výborná zpráva. Tak jako máme spoustu inspirací, mm-hmm. jako vidíš. Ono to taky není ze dne na den udělat tak dobře ten zákon. Uvidíme mm-hmm. prostě, jak to bude, ale teď s tím vytahovat v tuto chvílku víme, že by prostě, když pokavať byl hotový, tak by spadl pod stůl. Mm-hmm. Jo. Jasně. Že víš, jak to tam chodí. Ano. Ale tady jde o to, kolikrát se mě lidi ptali, co je to vlastně LGTB. Mm. Neví, nemají informace. Jo? A na našem webu tradiční rodiny my tam v dokumentech máme slovník pojmu. Je to malý letáček, který vysvětluje všechny tady ty pojmy. Co je to gender, co je to LGTB, co je surrogátní mateřství. A když vysvětlíte tady to lidem, tak oni moc dobře ví, co chtějí a co nechtějí. Mm-hmm. Ale neznají tady tyhle ty pojmy. Oni souhlasí s manželstvím pro všechny do té doby, než zjistí, že se jedná vlastně o surrogátní mateřství, co to je. A o děti. Že se jedná o děti, že se jedná o obchod s dětma. Jo? To samé oni budou tolerovat, respektovat svoje homosexuální sousedy, což je v pořádku, ale tady tu neplechu dělají aktivisté, co už v pořádku není. Takže rozlišovat. Hmm. Jo, je to vždycky prostě o lidech. O tom, o čem jsem se ještě... Jo, o tom gendru, ano. Všetci mluví o gendru, nikdo neví, kdo to je. Oni ani gendristi neví, jako co to je. Jo. Jo, takhle. Definice vlastně na to neexistuje. Nejsou schopni se na tom domluvit. Takže zkuste zapátrat a dělat, bych řekla, osvětu mezi lidma. To je to vůbec nejlepší, prostě znát fakta, znát informace. Mhm. Potom člověk obsotojí, potom okolo sebe máte takový to fluidum, kdy prostě nemáte problém vysvětlit jakýkoliv pojem. Tak je to přesně tak, jak říká Ivana. A protože nás teďkon budou zase čekat volby a tak to jsou krajský nebo Komunální, já jsem si neuspomenul na to slovo, komunální volby, tak já doufám, že v těch komunálních volbách, tedy tahle ta skvadra, která je nyní v parlamentu, tak že tedy jako dost narazí. Já zase předám slovo Ivaně. Já se taky o to hlásím, protože tady se nejedná, že určitý lidé nám vládnou pouze na té vládní pozici, protože vlastně to jde na kraje a jde to na města i na obce. Prostě tady ta politika se rozšiřuje i do těch nejmenších obcí. Kdo je na zastupitelstvu, tak to prostě ví, jak se to
prosazuje, jaký bych řekl teď vztahy, nebo jo, jaký praktiky tam existují, kdo se pohybuje v tom prostředí. Jo, takže to už opravdu je na lidech a co je teď je konec května, takže opravdu je velice nutné mluvit s lidma ze svého okolí a aby si opravdu rozmysleli, komu ten hlas dají. A co mám zkušenosti, nekroužkovat lidi, když tak prostě hodit celý lístek té dotyčné straně a potom je tam nejvíc, vlastně mají největší možnost se dostat do zastupitelstva. To už vy se musíte rozhodnout, kdo v tom daném městě je pro vás, bych řekla, lidma, kteří budou v zastupitelstvu vaší obce nebo města hájit zájmy občanů a prosazovat ten zdravý rozum. Tak řekla, protože co jsem před lety zastihla článek v novinách v olomouckých, je Agenda 2021, kterou veřejně město přiznalo, že vlastně implementuje do politiky města. Agenda 2021. Ještě bych to tady určitě jenom hrábnu pod papíry a vytáhnu to. Jo? Takže a potom samozřejmě tím pádem nastupuje Agenda 2030. Takže nedívme se, že potom to tam tak vypadá, když propagují tuto agendu. Mm-hmm. A ono to tak vypadá nenápadně, to trvale udržitelná společnost. To jako z toho mě se ježí všecky vlasy na hlavě. Ta je neudržitelná. Ano, protože opravdu dneska jsme v situaci, že tato situace nelze udržet. Tak ne. Kde mají tu udržitelnost? Kde mají? V čem? Mm-hmm. Že budeme ve městě jezdit s 30? Mm-hmm. To je asi jediný, jo? Tak, už teď je to tam neudržitelný parkovací místa, protože ty města byly stavěny úplně na jinačí komunikaci, provoz. Jinačí provoz, takže jsou to prostě takový detaily. Kde je občan? Kde je občan, kde jsou lidé, kde jsou rodiny, kde jsou děti? Až na posledním místě. Tak. Jinak samozřejmě Ivana dobře tady narazila na agendu udržitelného rozvoje, protože agenda 21, tak ta vlastně ztroskotala na tom, že šla moc pomalu a že jí ty státy, které se k ní přihlásily, tak jí v podstatě nedosáhly těch požadovaných cílů. Proto přišli s agendou udržitelného rozvoje, který je neudržitelný, 2030. Tak když se tam člověk do toho podívá, tak těch 17 bodů a pročte se, ono stačí jenom ty názvy si pročíst, tak a dá si to do časové osy, tak vlastně zjistí, že veškeré ty krize, které my teďkon tady prožíváme, tak v podstatě oni už na ně byli připravení. Jak se může někdo připravit na krizi, kterou ani neví, jestli přijde nebo nepřijde? Ale to je ta vyvolaná krize. Ano. Uměle vyvolaná krize. Ano. A Ivana to řekla naprosto správně. Všechny krize, které se vyvolávají, nebo které jsou, které my zažíváme, ať je to migrační krize, ať je to krize, ať je to ten COVID, nebo ať jsou to klimatické krize. Spadá do toho i ten gender. Je tam úplně všechno. Tak všechny tyto krize jsou uměle a záměrně vyvolané. Oni s nimi počítali s nimi už před mnoha, mnoha lety a právě tu agendu postavili na tom, aby nejen, že ty krize vyvolali, ale lidem ve finále potom nabídli to jediné a v uvozovkách nejlepší řešení. Ale to řešení není samozřejmě nejlepší pro lidi. Tím řešením je, že si lidé budou muset, nebo že ty lidé schudnou,
že ti lidé budou kontrolováni, spadnou do totality a oni prostě budou, oni si udrží ty svoje pozice, tu svoji moc, ty svoje peníze a budou o všem rozhodovat. Udržitelné je to pro ně, pro čest, pro obyčejné občany je to neudržitelné. My tady máme samozřejmě, nebo tak já nejdřív řeknu pár příkladů, protože máme 3 minutky do konce. Dostupné zdraví a zdravotnictví po celém světě. Vakcíny na COVID. Boj proti hladu a vymítit hlad na celém světě. Teďkon vidíme, co se děje na Ukrajině. Bude obrovská migrační vlna v příští jaro, protože samozřejmě díky tomu, že ta pšenice a tak dále, že se nevyváží, tak to vyvolá v Africe minimálně obrovský problémy, pokud se nestane zázrak. Ten klima, to je jasný, přišli s klimatickou krizí, takže zase je to ten boj s klimatem. Zajistit celosvětový mír, vidíme válka na Ukrajině a podobně a podobně. Takže to bychom mohli pokračovat s těma... Teď to bombardovali v Jemenu, tak jako jak chcou zajišťovat neustále mír? To podle jejich, že jo, tak. Protože oni všechno dělají samozřejmě demokraticky. Takže agenda udržitelného rozvoje 2030 je samozřejmě naprosto v plném proudu, směřuje k tomu velkému resetu, to je naprosto nepochybný a bezpochybný, prostě kdo tomu nevěří, nebo kdo o tom pochybuje, tak bohužel, tomu už se to vysvětlit nedá. My, co to sledujeme od toho roku 2015 minimálně, tak prostě tam už jako není o čem. A my tomu musíme prostě zabránit a zabráníme tomu jenom tím, že budeme další lidi informovat a oni ty informace budou chtít, protože budou se dostávat do stále větších a větších problémů a budou chtít řešení. A my musíme přijít a nabídnout to řešení lepší než to, co nabízí ti tvůrci právě oné agendy udržitelného rozvoje a na ně napojení politici. Tak, vážení a milí posluchači, čas vysílání se nám pomalu, ale jistě naplnil. Máme tady 1.5 minuty do konce. Já vám chci poděkovat za pozornost, že jste s námi vydrželi, že jste vydrželi toto, řekněme, složité téma a i bych možná mohl říct nepříjemné téma. Příští týden se budeme bavit na téma právě plynu, protože to, co předvedli Němci, to je něco neuvěřitelného a to bude mít obrovský dopad na nás. To zase budu vysílat s Jirkou Froňkem a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný a příjemný večer a budu se s vámi těšit opět naslyšenou ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Tak, Ivanko. Já se také loučím se všemi posluchači. Dobrou noc, krásné sny a někdy příště nashledanou. Takže, vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a naslyšenou.